V roce 1789 vypukla ve Francii Velká francouzská revoluce. S posláním svobody, bratrství a rovnosti nemohli Habsburkové souhlasit, protože přímo ohrožovalo jejich mnohonárodnostní říši, dosud svázanou řadou feudálních vztahů. Mimo mocenské důvody je pojil s francouzským králem i příbuzenský vztah. Manželka posledního předrevolučního francouzského krále Ludvíka XVI. Marie Antoineta byla dcerou Marie Terezie a sestrou dvou habsburských císařů Josefa II. A Leopolda II. Napoleon Bonaparte se narodil 15. srpna 1769 v Ajáciu na ostrově Korsika ve Středozemním moři jižně od Francie. Bonapartové byli šlechtickou rodinou s dobrým postavením. Vzdělání získal na vojenské škole a poté roku 1785 nastoupil do francouzské armády jako nadporučík dělostřelectva. Francouzská revoluce vedla k pádu monarchie a emigraci mnoha důstojníků. Armáda nové revoluční vlády potřebovala schopné důstojníky a Napoleon rychle postupoval v kariéře. Roku 1792 se ustanovila první protifrancouzská koalice Ruska, Pruska a Velké Británie. Když se Napoleon Bonaparte roku 1793 stal brigádním generálem, bylo mu pouze 24 let. 2. prosince 1804 se Napoleon Bonaparte, doživotní konzul republiky, stal francouzským císařem Napoleonem I. Války se pro Habsburky nesly ve znamení častých neúspěchů. Koalice se uzavíraly a rozpadaly, ale Francie zůstávala neporažená. Když pak Napoleon v roce 1806 vytvořil Rýnský spolek německých států, zanikla tím po téměř 900 letech už jen formálně existující Svatá říše národa německého i s titulem římského císaře. František II. Habsburský 1792 až 1835 nezůstal bez titulu. V roce 1804 se prozíravě prohlásil alespoň za císaře rakouského. Dne 2. prosince 1805 ve střetnutí nazývaném Bitva tří císařů u Slavkova porazil Napoleon spojená rakousko-ruská vojska a dosáhl tak jednoho ze svých největších vojenských úspěchů. Rakousko ovšem neprohrávalo jen na válečném poli. Obrovské výdaje na válčení přivedly stát v roce 1811 ke státnímu bankrotu. Poražené Rakousko se stalo spojencem Francie, až když rakouský velvyslanec v Paříži, kníže Metternich, dohodl svatbu Napoleona s dcerou rakouského císaře Františka. Po katastrofálním Napoleonově tažení do Ruska v roce 1812 přešlo Rakousko na stranu Napoleonových nepřátel. V bitvě národů u Lipska v říjnu 1813 již bojovalo na straně protinapoleonské koalice. Mírový kongres ve Vídni září 1814 až červen 1815 znamenal návrat Bourbonů do Francie. Vznikla takzvaná Svatá aliance evropských mocností, která nastolila zcela nová pravidla v mezinárodních vztazích. Cílem bylo udržet status quo v Evropě, třeba i vojenskými zásahy, proti revolučnímu hnutí. Od roku 1796 do roku 1815, za 19 let válek, na bojištích padlo 527 000 francouzských a 569 000 spojeneckých vojáků. Další 100 000 zemřeli na zranění a nemoci. 5. května 1821 Napoleon umírá v Longwood House na ostrově Svatá Helena. Francouzská revoluce a napoleonské války sebou přinesly vzestup národního cítění. Itálie a Německo byly roztříštěny do mnoha států. V rakouské monarchii zasažilo velké množství národů, Němci, Italové, Maďaři, Češi, Slováci, což se v obou případech stalo základem pro další konflikt.
Poslední výstřel dozněl, bitva je dobojována. Měli jste příležitost shlédnout rekonstrukci historické bitvy z období napoleonských válek, z doby, kdy nebyly jen krásné uniformy, ale i přátelství mezi vojáky, kdy ctnosti jako hrdinství a rytířství ještě něco znamenaly. Snad právě proto se i dnes najde tolik nadšenců, kteří se do této doby vracejí. Jsme rádi, že dnešní padlí mohou zase klidně vstát a těšit se na zítřejší den a setrvat na zdejším hradě. Děkujeme zástupcům francouzské, rakouské a ruské armády, pěchotě, jízdě a dělostřelectvu a především vám a doufáme, že se vám tato výprava do minulosti líbila.